Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns. My jsme tady pod útokem hnedka na začátek. Dobrý, já vůbec už zase nevím, co jsem chtěl dělat. Tady stavíme zeď. Nechtěli bychom jet už? Ne, my jsme chtěli ničit portály, že jo? Musíme ničit portály. Takže budeme ničit portály, máme dost lidí tady. Asi jo, budeme ničit portály. Jdeme na to. Ein, zwei, schnell, schnell, los, los, do útoku, tak, vy rybařte, sbírejte mi peníze, bankéř má peníze jako želez, já mu dám další, tenhle mi dává další peníze, s tebe uděláme lučišíka, děkuju, tak a vyrazíme směr naše družina, která jde do útoku, cestou snad naverbujeme nějaké lidi a pošleme zpátky a budeme podporovat naše statečné bojovníky v boji proti této chamtivosti. Greed. Greed je chamtivost. Díky, ale to jsem nepotřeboval, to nevadí. Greed je chamtivost, chamtivost, která proti nám tady jajks bojuje. A která se nás tady snaží, hele, já to tady ještě pokácím, ať oni se nenudějí, která se nás snaží tady zničit. Dobrá, no nevím, jestli to stihneme normálně vůbec do toho, na tom, to nestihneme, co? Možná ani asi, ty bláho. Hele, můžu já jim dát už prachy teďka? Nemůžu, okej. Okay. Nebo když to dám takhle? Ne. Prostě když se pohybuje, tak já mu to nemůžu dát, okej, okej. A nebo má plno? Jo, má plno, to je taky možný. No, uvidíme. Každopádně já jdu na průzkum. Já jdu na průzkum to prozkoumat. Tady je nebožák a druhý nebožák a brzo na nás určitě něco někdo vyšle. Hele, můžeme to zkonstruovat. Co když to zkonstruujeme? Proč ne? Počkej, to je docela pozdě už, co? Ale oni by teoreticky by nikdo neměl jako na nás jít? Takže, nebo se to konstruuje samo. Oh, teoreticky by na nás nikdo neměl jít. Ne, to si děláš srandu. Pojďte hoši. 3, 2, 1, teď. Ne, dávám to špatnýmu. Dávám to špatnýmu. Počkej. Můžu mu to teďka dát? Nemůžu. Možná jak fakt, když se pohybuje, tak mu to prostě dát nejde. Tak to byla ta vlna, která měla vít a teď se blížíme se sem. Tady jsem, já jsem to koupil, že jo, vlastně, okay, okay. Dobrá. Hele, mně už se to začíná všechno motat dohromady, jak to natáčím obden, tak je to ještě horší, protože zapomínám, co jsem natáčel, pač hraju tolik her teďka, že nevím. Takže je to těžký. Kdybych to natočil všechno zároveň po sobě, tak by to bylo fajn. To by bylo jednodušší. Oni nechtějí. Ale já jim tedy nechám ty peníze. Oni si je budou brát. Co? Nebo je na to nějaká taktika? Nevím. Kde je ten druhý rytíř? Ten je tamhle vzadu? Au, to byl zásah do mě, ale ten je tady, ten čeká asi jako až tenhle padne a půjde do toho. No, my by se střídali, bylo by to lepší. To jsem udělal zbytečně, to nevadí. Au, jo, on mě masakruje tenhle šmejt, ok. Dobrá, ok, pocit, že ničení. Hele, ten lučišník, a už jsem chtěl říct, že ten teda kušník vzadu nic nedělá, ale ok, hele, já to vezmu, protože on to, tak, a ti to dám sem. Ne, on to stejně, ok. Tak počkáme, až bude trošku zraněný, protože to ten portál ho mlátí. A nebo spíš on ty peníze. Oh ne, on mlátí, tak jako tak, ok. Dva životy přišel. Palte, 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 teď přišel zase o životy, ale že by se na tom portálu něco jako dělo, to nevím teda. Docela přicházím o peníze, neměl bych tak plejtvat.
Ty peníze bych si chtěl vzít. Počkáme, až majzne ten portál. Au, dobře. To jsem udělal velmi nešikovně. Hele, docházejí mi prachy, to je špatný. Au! Nice! Počkej, oni možná mají nějaký prachy. Nemají prachy. Já jsem přišel o toho rytíře, on nakonec zemřel. Ah. Nemají prachy, to znamená, že já budu se sít zpátky. Ach jo, ok, tak nic. No dobrá, aspoň naverbujeme tohodle. Je tu ještě ten druhý Jouda, my jsme je naverbovali zároveň, tak by tu mohli být oba, ne? Nebo... Ok, není. Dobrá, teď půjde velká vlna na to, na pravou stranu. To nevím, jestli... Dělej, jelene. Jestli ustojíme. Tady je další jelen schovaný. Já bych tam měl jít pomáhat. No to už je pozdě stejně. Vpravo jsme ten portál zničili? Nezničili vlastně, že jo? Protože nemám rytíře vpravo. Jak bych ho zničil? Nemám rytíře vpravo. Nemám lidi. Já na ten portál vpravo asi počkám do toho. Do návratu zase na tenhle ostrov, pak do budoucna někdy, protože přijdu s rytířema a oni se rozloží a bude snažší tady nějaký organizování. Hoši, navalte prachy. No, to je tenhle ostrov, jako co se peněz týče, nemá konkurenci, nemá, proč je bankéř venku? Dobře, měsíc, jo, proto je zatmění, ok. No dobrá, hele, tak to je krásný, lidičky tu jsou nějaký, já musím teda ještě doverbovat, tebe jsem měl poslat dávno, ty bláho. Já musím doverbovat nějakýho rytíře ještě, a teď je noc, ok, tohle rytíře musím doverbovat, aby byl s náma. Tak, a naverbujeme lučišníka. Ne, naverbujeme tady Joudu tohle. Tak a jednoho lučišníka máme, myslím, že máme víc tělen z těch nezaměstnaných, kteří nemají co na práci. Ano, to je definice nezaměstnaného, nemá co na práci. A nebo flákače. Tak. Jo, to je krásný, že máte pro mě tolik peněz, ale já to nemám kam dávat. Bych si musel pořídit větší měšec a ty neprodávaj. Tak, banda jde zpátky. Ok, ty se přidali. Dobrá, no takže my vyrazíme asi. Co? Já myslím, že jo. Na třetí ostrov. Jasně, že vyrazíme. Počkej, oni útočej, neútočej. Vyrazíme. Kam chceme vyrážet, že jo, když nemám ještě koupený ten přístav. No, protože já můžu nalodit teoreticky asi, ale to je jedno. Hele, tady jdou vidláci. To musím mít postavit ještě, takže zleva už na mě nikdo útočit nebude vlastně, což je super. Ale aby přijeli na lodích z nějakého vzdáleného portálu, to by bylo méně super, kdyby se tady objevila ještě tahle mechanika. Nebo kdyby měli vzducholodě či podobné věci. Ten portál pak využiju k teleportu zpátky, že jo, to by se hodilo. Tak zatím tam dohopskáme, to je kousíček už, tak my tady postavíme ten... Počkej ty kráso, musím já čekat na to, aby... Než to postaví, nemůžu odletět prostě. Protože oni se musí dojít a postavit to, že jo. Já možná musím počkat, až to postaví. Možná nestačí jenom to tady takhle jako, hotovo, dobrý, hele, já jedu a zatím to postavte, než se vrátíme, ať je to hotový, jo? Možná nestačí. Shit. Ok, no nic. Táhneme, jak se tohle ovládá, já už si to nepamatuju. Ono to začne blikat, že jo? A mě to pak pustí a vrátí zpátky, nebo musím něco vyloženě zmáčknout někde, musím něco zmáčknout, že jo? Tak. Musím to zmáčknout? To mi napište do komentářů, prosím, jestli, když se takhle teleportuje, jestli musím potvrdit, jako zmáčknout šipku dolů, aby mě to pustilo.
A nebo mě to pustí prostě samo. Na tom místě, na který zrovna koukám. Já mám nějaký pocit, že mě to, když nezmáčknu šipku dolů, takže mě to vrátí zpátky, respektive nechá na tom místě vzadu u portálu. Že jo, že to je takový jenom jako na čumendu. Nevím, nevím, možná kecám, možná si to pletu, možná to změnili. Možná si to vůbec nepamatuju. Tak, jednoho, druhého zatím naverbujeme. Tady ten portál stále, ano, ano, potvrzeno. Zcela zjevný portál, který tam portáluje a ještě zničen nebyl. Budeme zpět a pokusíme se neprovokovat. Jaký den, jaký to den, nebudu se koukat, necháme se překvapit, každopádně já jsem zase neposlal karavanu, nebo toho obchodníka, nebo co to je, já mu pokud říkám jinak, to nevadí, ale ono to je jedno a peníze úplně jako stolik nepotřeba, ale já ti můžu poslat, běž. Díky, kámo. Tak, já si tady naverbu další lučišníky, protože těch, ale já bych tady mohl naverbovat, ne. Nedá... Ach jo, jasně, díky, kámo, díky, díky, vole, dík, fogo! Za co? Tak, lučišníci se vracejí. Ty se vracejí a... Já nevím, jestli už to mají dostavený. No až je uvidíme, že utíkají zpátky, tak to bude jasný. Ale dřív se asi vrátit nemůžeme. Nebo odjet. Hlavně bez nich, oni tam šli určitě zase všichni, že? Jak známe ty stavaře, oni to sami nezvládnou. V jednom, ve dvou, oni tam musí jít čtyři. Ale zatím naverbuju, proč ne? To byl ten portál takhle daleko? Asi jo. Jo, já jsem žádného nepotkal ještě. Tam se dalo najíst. Hele, tady běží zpátky. Už běželi zpátky. Počkej, počkej, to je portál. To není molo. Bože. A to se postaví automaticky, jo. Já jsem měl nějakýho... Tucha, že si to pamatuju, že se to staví automaticky. Hele, vyupgradujeme, to máme peněz. Co to znamená? Co to je, když je to lepší? To bude, to odstupňovává jako poničení lodě, nebo? Nevím. Hele, to mi taky napište do komentářů, prosím. Co dělá ten maják? Protože já se obávám, že než to budu moci zjistit, tak mě... Jo, když to nezmáčknete včas, jo, jo, ok, dobrý, zodpovězeno, hele. Neočkej. Zodpověděl jsem si to sám, ano, jenže já myslel, že mám ještě čas. Já myslel, že mám ještě čas a já už neměl. Nebudem to riskovat. Jo, počkej, tady je další portál vlastně. Oh, já jsem si říkal, že jsem zničil nějak... Že tam ten první portál, co jsem já postavil, že je nějak strašně daleko. Dobrá, hele, nic, jedeme, frčíme, mám plno peněz, děkuju, tohle ještě můžu vzít, že jo, to přepadne už, ok. Nic, já tam naženu lidi. Pojďme na to. Myslím, že už nic jiného nepotřebuju, že jo. Takže dvakrát zacinkat, jo. Ne, zeď, ona tam byla zeď, to si děláš srandu. A ono to je asi jedno. Jaj, tak to je pěkný hnus, ale že u toho... Koukám, že dneska tenhle díl je plnej failů. Místo zvonění stavím zeď. Místo majáku stavím portál. Tak další, jo, dvakrát zacinkat musím. Co dělá druhý zacinkání? Protože první mi tam nažene všechny rytíře a střelce. A druhý zacinkání dělá co? Stavaře? Stavaři jdou stavět tu. Hop, hop. OK, nikdo stavět nejde.
Ty vole hoši, počkejte, nedělejte si ze mě srandu, jako, co by to tady, já stejně nemám. Jo, počkej, druhý portál, jo, druhý zacinkání bere z té druhé strany. Oh. Mhm. Vem ty prachy, co tam jsou ještě. A hermit přijde. A ty stavaři tady? Skočí taky? Ne. Tak to mám jenom dva, co mi tam naskočili. Ty prachy to nevzalo samozřejmě, no nevadí. Máme docela dost peněz. 26. 26. Tady jsme odemkli... Tady nemáme nic, jasně tady jsme odemkli vše, to víme. A jdeme teda na třetí ostrov. Já se nebudu vracet na první teďka, já se tam vrátím třeba příště. Co? Co znamená tady ta sednáctka u těch věží dole? Vlevo dole, Jeden portál jakože zbývá a 17 věží jakože co? 0 drahokamů tam je, 0 drahokamů, jeden portál jakože malej zbývá asi. 0, 0, že jako nevím asi. OK, dobrá, no tak jedeme na třetí ostrov. No, se nebudu vracet přece na první, ne? Hnedka. Jedeme na třetí, se třetího se vrátíme na první a... Tebe si tady vezmu, ať se mnou naskočíš hnedka. Jdeme. Oši. Tyjo, já jsem je měl nechat, víte, co jsem je měl nechat? Já jsem je měl nechat ty střelce a ty rytíře, jak naskočili u mě. Já jsem je měl nechat to. No, neměl jsem být u nich, když naskakovali na loď. Aby mi nedali prachy. Protože pak by si ma naskočili do člunu a na dalším ostrově by mi ty prachy dali? Otázka? Možná? Možná to je takový jako způsob, jak to udělat. Dobrá, co tady máme? Máme tady hermita hnedka za 4. Ty krása. Dobrá, pojďme. Lidičky. Se hodí. Lidička, to bude portál za chvilku už, ne? Ne, drahokamy. Do prkínka. To beru, ale... Hele, ty hermiti se mnou cestují všichni, třeba když budu mít na jedné mapě, na jednom ostrově tři hermity sebou, nebo dva. Jako všichni se mnou pojedou pak na další. Já to možná koupím už tohohle, ale on, jo, no to oni mi ho unesou, počkej, to musíme vychytat nějak. To musíme nějak vymyslet, protože on tady seskočí, než dojde zpátky, oni mi ho unesou zase. Tenhle dělá, co jste říkali, ten dělá balisty, ne? Tenhle ten Jouda. Já nemám prachy, ale na tohle. Ty vole. Yikes. Jeden. Kolik mi chybělo? To je možná ono, co to mi chybělo. Jo, výborně. Takže máme první zdi. Ušetřili jsme dva zlaťáky, yes. Jsme bohatý. Těch drahokamů mám tolik, já je tady dám do té úschovny normálně asi. Co? Bude docela dobrý plán nejspíš. Dáte tady do té úschovny a ta úschovna se odemyká jak? Oh, tady je nějaký stařec. Můžu si vysypat, ale stejně seberu, když kolem toho projedu. Jsem chtěl říct drahokamy u sebe tady v táboře, ale jako můžu, ale když projedu z levé strany na pravou, tak si je seberu. Ok, nic jsem se neptal. Poznámka, až to budu to editovat, vystřihnout tuhle pasáž, abych nevypadal úplně jako debil. Aha, tak peníze, no, děkujeme. Takže jsme tady zpátky na ostran. No. Hoši, máme někoho vidláckýho? Máme. Na verbu tě na lučišníka, protože potřebujeme lubit. Mám jenom dva zlaťáky už. Hele, stavaři. Zalez zpátky za zeď. Nebo dostaneš na budku. Ode mě. OK. Ani tady nebudou muset být démoni. Dostaneš přímo ode mě na budku. A ani nepoznáš rozdíl. Výborně, easy peasy, jedeme dál. Jo, to je skvělý, že jsi vypadl, děkuju. Tak, mám ještě zlaťák.
Teď mi napadají dvě věci, jako demknou ten, ty, to skladiště pro ty drahokamy, tu truhlu. No buď to za A tady není vůbec, a je to jenom na určitých ostrovech. Počkej, to by mohlo být tady znázorněný, ne? Nebo za B musím... Tady se nic jako special neukazuje, že by to bylo. Hele, maják se tam zobrazil, že máme, okej. Nebo musím udělat pořádek kolem toho. Co je tohle? Jo, to bude nějaký mount zase, že jo, jasně no. Tak ho odemkneme. Jo, to je tenhle ten, okej. No, nevím. Tady je důl, nebo co to je? Nevím. Já mám kolik drahokamů? 3, 6. No možná... A to je medvěd, ne? Nebo co to je? Medvěd, jasně. Jak jsem budem k dalšího mounta, který ho nepotřebuju. Tady je portál, dobrý. Tady se můžeme najíst za prvním portálem. Tady je... Jeden chudák a pro toho druhého bohužel nemám peníze. Možná by tu mohla být truhla někde. Nejspíš to budou být drahokamy, ne? Nebudou? Když na té mapě bylo jakože nula. Okay, jsou. Byla nula, ale to nic neznamená. Takže další portál. A tady už je zeď. OK. Takže vlevo 2. A zeď. Takže to chce vpravo. Takže to chce soustředit se asi na pravou stranu. Tak dělej, jelene. Jelene, pojď. Za mnou. A co jsme se dozvěděli? No dozvěděli jsme se, že tady že tady je tábor pěkně daleko. Že bohužel nemám peníze, abych ho naverboval, toho jednoho, co tam je. Ještě, co tam zbývá. Taky jsme se dozvěděli, že mám, myslím, že 6. No, shit. 6 drahokamů. 6 drahokamů. Tam ten hermit stojí 4. A je tu ještě něco k odemknutí? Nevím. Hele, tak jsme to pokáceli, vyčistili a ta truhla tady na ty drahokamy není, takže toto není. Tímhle to není. Možná to je tím... Možná to je skutečně tím... Třeba, že musíme tu loď spustit? Nebo začít opravovat? Nebo spustit možná? Nevím. A nebo to je skutečně možná tím, že to tady prostě není dostupný. Ono to je jako asi ve výsledku jedno, protože já to utratím, že ty drahokamy tady. Plum. Plum. Tak, tady to taky vykácíme, protože tady hoši jako nemají vůbec kde lovit a potřebujeme tady rozšířit lovná území. Tady to můžeme rozšířit až asi sem, ne? 5 stromů, ok. A ono je jedno, jestli toho hermita příští den ho vezmu. Příští den ho naverbuju. Ono je jedno, jestli ho... Já to můžu to zrušit, ne ty stromy, kolem toho už, protože když ho budu mít naverbovanýho, tak je jedno, jestli tam má ten barák nebo ne. Víte, co je nejhorší, já se vždycky zeptám na tolik otázek a pak nevím, pak se přestávám orientovat, na co jsem se vlastně zeptal a na co mi vlastně odpovídáte. Takže to bude zase vzpomínání v komentářích. Jo, počkej, na cože jsem se to ptal? Já už vím. Hoši, jako je vás tady 20 a nejste schopný ho sejmout jednou. OK. Dobrá, pojďme upgradeovat, ne, pojďme vzít toho hermita, jsem zvědavý, co z něho, ty lučišníky bych potřeboval, stromy bych potřeboval, pojďme stromy prvé, rozšířit lovná území. Tady je farma, ta je docela blízko, to by se hodila, tyjo. S tím, že bychom teda zrušili tohle sto. Já nevím, kdy tady je nějaká jako zeď nebo věž nebo něco takového. Hele, zaplatíme to. Tak, to je morovej doktor a to je pekař, ne? Není to pekař? Myslím, že oni v Deadlands mají jiný trochu skin. Ale mám nějaký pocit, že to je jako pekař.
Nejsem si jist. Uvidíme. Ha, tady je zeď a věž, OK. Tak schválně, to zkusíme, možná si to celý potentuju. Zrušíme chajdu. Nevím, uvidíme, to bude test. Tak. Potřebuji tohle vyupgradeovat, ale na to nemám určitě prachy. Já tam vidím tak 2, 4, 6, 8, 10 zlaťáků, potřebuji 12. Možná budou mít něco, hoši. Já myslím, že by mohli mít něco. Tyhle, 12. 14. Ještě bude mít něco. Nemá nic. OK, nevadí. Jdeme to koupit. Jdeme koupit další tábor. Na to budeme mít prachy. Sypíš. Sypíš. Tak, ale ty zdi už nevydržej teďka. Ten další nápor možná. jsem měl se upgradeovat, ale já chci ušetřit. Teď na nich ušetřím nejvíc, že jo? Když je by upgradeu. Když počkám a nebude kupovat. Až se nám to hezky rozšířilo. To lovny. Co je tohle z toho? Jo, to je zeď, OK. Já jsem si říkal, tam je ta truhla, nebo co to je? Tohle odemkneme pak, to nevím, co to je zač. Uvidíme, co dělá. Ty máš peněz? Kde jsi to vzal? Kde jsi to nahrabal? Jsi vybil všechny jeleny tady místní. Musíme počkat, asi to asi rozšíří trochu, že jo? Tady můžeme udělat teda věž, ale tady uděláme zeď a věž. Jo, kde to furt berete, oši? Na to možná budeme mít teďka prachy, ne? Jenže když to teďka koupím, oni to nestihnou. Já to ani nemůžu teďka koupit. Oni by to nestihli upgradeovat. Oni by to nestihli upgradeovat. Ty zdi postavit, víte? Víte jak postavit? Tak, hele, tady se nám dělá farma. Tak, dobrá, to nezmizelo. To zmizí až teďka, když pokácím tohle, že jo? Okay. Takže to tady zatím necháme být tenhle baráček. Rychle domů. Ještě ne? Nikdo neutočí, nebo co se děje? Z téhle strany nikdo neutočí? Počkej, ona ještě není jako noc, není zavřená banka. Teď tady budou asi. Tak, prachy. Pejsku, odkud jdou? Půjdou asi z obou stran, ne? Tyhle, tady stojím a nic. A pes nic neříká. Oni možná nejdou. OK, tak nic. Mě napínal pes. Pejsek mě napínal. Hele, pojďte. Kde jste? Mám masku už. Kča. Tak, já jdu pryč, sem. Tady by to snad mělo taky vydržet. Oh no, mý peníze, ty šmejde, vrať mi moje peníze, to jsou mý peníze. Kyslu na tebe. Dobrá. Tak jo. Pojďme upgradeovat hrad. Proč si nemůžeme zavřít do hradu a tam by nás nikdo neotravoval a ubránili bychom se a dali lučišníky na ochozy tady a do věží a byli bychom v klidu. No, co? Ne? Tak nic. Okay. Hele, schválně, jo, dáme test. Počkej, dáme test, já musím postavit ještě stavaře, máme málo stavařů. Jo, no, počkej, já musím vlastně na průzkum doprava, vpravo jsme nebyli skoro, ne, vůbec. No, pojedem doprava, příští epizodě zase. Doprava, helejte se, pro dnešek všechno, moc děkuji za pozornost, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, tak dejte like, pokud budete znát odpověď na jednu z milionů mých otázek, tak prosím napište komentář a já se budu zase těšit někdy na příště. Tak čau.